Taková trailová pohodička. Není na to udělat z bunkru parádní drop. A zase 5 metráků dlouho. A můžeme vyrazit na pořádný kanadský trailovačky. Uá, ty vole. A já jsem si nepřehodil, no to jsem kokot pojebany. Tak a do třetice. Jeho dobrého. Get off of my back, damn it! I don't know.